Hezkou neděli, milí diváci. Úvod magazínu ještě bude patřit Vánocům. Že právě tyto svátky se pojí s jedním z nejkrásnějších biblických příběhů, si připomněli ve farnosti u svatého Jana Nepomuckého v Brně Starém Lískovci. 2000 let stará betlémská událost už po čtvrté ožila na prostranství vedle místního kostela. Tradice živého betléma vznikla vlastně přes 4 lety, když jsem přišel do této farnosti a měl jsem s tím výborné zkušenosti jako takové pozvání pro lidi nejširších, bych řekl, zájmu a duchovního směřování, prožití tady toho svátečního odpoledne skrze ten betlémský příběh nějak trošku netradičním způsobem. V roce 2008 se podařila taková jedinečná věc, že došlo ke spojení dvou věcí, a to je koncertu dětských pěveckých sborů základní školy Lapská a tady našeho farního živého betlému. Pano, která se právě stala matkou, nejlíp víš, že žena vždy miluje úzkostí. Dívej se na ně, Maria. Řekni jim i beze slov, že nikdy není ztraceno, čeho se vzdáme z lásky. Jenom dětské oči vidí zázrak svaté noci naprosto přirozeně. Možná všemu nerozumí, ale nepochybují. Prožívají právě tento jediný okamžik. Podívej se na ně. Pro tuto chvíli jsou všechny z krve královské. Jak nesmírně záleží, aby všechny děti poznaly láskyplné přivinutí i tehdy, kdy už přišly o své prachové peří. Tvé požehnání je bude provázet i pak, až se pro ně staneš možná jen dávnou pohádkou z dětství. Tak toto představení jsme koncipovali zvláště tak, aby se do toho mohl zapojit vlastně kdokoliv, kdo bude mít chuť. A ti farníci, protože jsme z naší farnosti, tak jsme oslovili nejvíc a snažili se dle možností do toho zapojit, zvláště ta mladší a střední generace, která se toho ujala, myslím si, že velmi s gustem, ale zahrali si i takoví, kteří do toho kostela třeba často nechodí, ale s chutí přidali ruku k dílu. Muzika k celému živému betlému a texty napsala paní profesorka Fucimanová, která bydlí v naší farnosti, protože je fundovaná, tak jsme ji oslovili, aby přímo pro nás napsala toto pastorále. Došlo vlastně tímto takovým jedinečnému, bych řekl, propojení farnosti a obyvatel, kteří třeba nejsou nějací praktikující, věřící, nebo jak by se to dalo říct, ale je taková vlastně společná věc, která vlastně míří, bych řekl, z obou stran a s výsledkem je něco dobrého a krásného. Jsou všechny z krve královské. Už přišly o své prachové peří. Tvé požehnání je bude provázet i pak, až se pro ně staneš možná jen dávnou pohádkou z dětství. Tak toto představení jsme koncipovali zvláště tak, aby se do toho mohl zapojit vlastně kdokoliv, kdo bude mít chuť. A ti farníci, protože jsme z naší farnosti, tak jsme oslovili nejvíc a snažili se dle možností do toho zapojit, zvláště ta mladší a střední generace, která se toho ujala, myslím si, že velmi s gustem, ale zahrali si i takoví, kteří do toho